Tohle je Kuba. A Kubovi se poštěstilo něco, co se snad ještě žádnému jinému Čechovi nepodařilo. Byl jedním z účastníků ve videu Mistra Beasta. Jak probíhalo natáčení, jak se ve skutečnosti choval Mr. Beast a jeho tým k účastníkům a co všechno byla realita a co bylo nám divákům sfejkováno. Tak na všechny tyhle otázky jsem se Kuby zeptal v rozhovoru, co jsme natočili. Tady je. Já jsem tady teďka s Kubou Sezelem. První věc, o kterou bych tě teda poprosil, je, aby ses v krátkosti trochu představil. Tak jo. Ahoj, já jsem Kuba, nebo Zelo, je mi 21 let a pocházím z Českého Těšína, kde jsem se narodil a vyrůstal asi 18 let. Po 18 letech a třetíku na střední škole jsem se rozhodl, že se přestěhuju do Spojených států. A to z toho důvodu, že jsem chtěl se naučit lítat letadlem a vlastně jít do pilotské kariéry. A teď už tady žiju 3 roky, studuju a lítám letadlem. Moje první otázka teda, Kubo, na tebe je, jestli jsi sledoval videa Mistra Beasta ještě předtím, než ses v jednom z nich objevil, a jestli jsi byl třeba i fanouškem? Nemůžu říct, že jsem byl fanouškem a že jsem byl nějaký věrný odběratel. A nebyl jsem nikdy hater Mistra Beasta, vždycky jako jsem obdivoval nějaké ty věci, co on dělá, ale zase nedíval jsem se na něho, že jo, každé video. Když si teda teďka já tady v Plzni řeknu, že hele, chci si zahrát v dalším videu Mistra Beasta, jak toho docílim? Jako je to vůbec možný? Možný to je, ale možná by se musel přestěhovat do jako Spojených států. Okay. Ono vlastně, o co mu jde, je to, že jakmile on ty účastníky toho videa tam dostane a tak, tak to všechno on platí. Tím pádem, i když já žiju v Georgii, tak on mi platil letenky do té Severní Karolíny, kde já jsem letěl. A jak dělali to video o těch že, olympijských hrách a tak, a sháněl lidi po celém světě, tak jeho prvním cílem bylo sehnat lidi z co nejbližšího okolí. Tím pádem, když já jsem měl potvrzenou českou národnost, kterou jsem potvrdil pasem, tak to pro něho bylo jednoduché rozhodnutí, protože jsem byl asi 6 hodin autem, že od jeho lokality. OK, takže on na začátku, když vlastně udělal tu animaci, kde říkal, že nechal přiletět lidi z celého světa na to jedno video, tak to nebyla tak úplně pravda, ale jako v tom jádru věci asi byla, že jo, protože tam skutečně byly lidi všech národností, ale velká většina z nich asi byla přímo ze Spojených států, kde jenom přiletěli kousek nebo jeli, sedli do auta, byli u ní za hodinu, za dvě teda, jo. Jo, je to tak. Řekl bych, že tam byla jenom možná desetina všech lidí, jestli vůbec, kteří přiletěli opravdu z jiné jako země. Hustý. Jako většina těch lidí, jako hodně, abych řekl, možná i 50 lidí přijelo z toho stejného státu ze Severní Karolíny. OK, takže točilo se v Severní Karolíně. Točilo se v Severní Karolíně. Jak probíhalo to samotné natáčení, respektive kolik dní vlastně trvalo, protože video, který je už takhle nákladný od takhle obrovské produkce, se přece jenom nebude asi točit za jednou odpoledne, že jo? Takže jaký tam byl ten background toho? Já jsem tam strávil 3 dny, ti, co vyhráli, ti, co byli ve finále, strávili 5 dní. Víceméně jsme měli jeden set na den. První den to bylo teda naprosto jako vyčerpávající, protože byl pořád problém, jestli si pamatuješ, tam byla taková ta zavírací stěna. Zavírací stěna. Vlastně byla velký hřiště, 3 řady překážek, že jo? A na konci nějaká strašně děsivě vypadající zavírající se brána, která vypadala, že krašne všechny, kdo tam zůstanou, že jo? Oni nás vlastně navezli tam k tomu setu. Teďka my jsme čekali v takové velké konferenční síni, všichni už převlečení ve svých teplakovkách. Bez mobilu samozřejmě, nemůžeme nic natáčet, že jo? Tam jsme čekali, dokud nás tam nevpustí, dokud neuděláme ten první challenge. Nikdo nevěděl, co to bylo, jo? Jako to nám nikdy neřekli. A tak jsme tam čekali a najednou už jako přinesou jídlo, ne? A teď si říkáme, jako to nějak trvá. Tam strávili 8 hodin, jsme čekali na to, abychom se dostali na ten set, protože oni měli technické problémy s tou zavírací se stěnou. Když jsi mluvil o tom, že jste nemohli mít telefon, podepisoval jsi teda nějaký NDAko, což, že jo, non-disclosure agreement. Bylo tam něco takového? Ještě předem vlastně, než vůbec jsem mohl potvrdit svou účast v tom videu, tak to poslali, že jo, všechno e-mailem, kde jsem to podepsal, ten dokument, a musel jsem vlastně, že jo, podepsat, že nebudu o tom videu mluvit, dokud to video vůbec nevyjde. Každý ten jednotlivý set trval teda jeden den, že jo? Tudíž jste museli v mezičase někde spát, museli jste v mezičase někde jíst, jak vypadalo to? Dostali jste nějaký 5hvězdičkový hotel, nebo to bylo něco úplně jako průměrného, normálního, hezkýho, nějaká kafetérka k tomu, bufet, co tam bylo? Když jsem poprvé dostal tu přihlášku a tak moje mysl úplně vybouchla. Říkal jsem si, wow, jako oni mě, že jo, zaplatí mi letenky do Severní Karolíny a k tomu možná nějaký hotel, že to bude úplně skvělé, těším se. Opak byl pravdou, bych řekl, nebylo to strašný. Ale byly to vlastně vysokoškolské koleje, jo. A tím pádem ještě, když tam nebyli studenti, tak to bylo nevybavené a bylo to takové, že jsme dostali prostěradlo, takovou tenkou deku a jeden polštář.
a zbytek jako starej se sám, víš co. Jídlo bych řekl, že bylo dobré, oni to brali víceméně z nějakých takových těch lepších, zdravějších fast foodů a vždycky vzali nějaký catering a prostě navezli to tam ve velkém a rozdávali nám to. Bylo tam hodně Arabů, že jo, a pro ně oni jí vlastně ten halal, který musí být nějak specificky vařený a nesmí se dotýkat různých jako vepřových výrobků. K tomu vlastně oni se taky, že jo, chovali úctyhodně. Takže vlastně i na tohle musí ta produkce myslet, že jo, když zve lidi prostě z celého světa. Když brali ty lidi, tak museli vědět, že vlastně někteří mají určité diety, jsou tam vegani, vegetariáni, že jo, halal a teda. Když se ještě vrátím k té přihlášce, tak ty jsi vyplňoval nějaký formulář, teda předpokládám, a to bylo někde na stránkách, nebo on sám to hází třeba na stories, že jako vyhlašuje, že potřebuje kontestanty do dalších videí, nebo jak se k tomu člověk vlastně dostane? Jako bylo to na Instagram stories a říkal, že je šance, že budete ve videu. A já jsem se spolubydlícem jsem ti řekl, vyplníme to, je to v Severní Karolíně, to je kousek, yes. Třeba bychom tam mohli jít spolu. Jak jsi mluvil o tom čekání, že jste čekali prostě 8 hodin na tom setu nebo v té konferenční místnosti jenom kvůli tomu, že tam byly nějaký technické problémy. Věřím, že MrBeast je časově jako hrozně vytížený člověk a že na ty sety se pro něj připravujou zatímco on někde běhá, něco dělá, něco vyřizuje, že jo. Takže si dokážu představit, že on tam po většinu času, co vy jste tam byli, ani nebyl a jenom přišel na ten showtime, že jo. Nebo tam byl po celou dobu, po celý ty 3 dny? Ne, je to přesně tak, jak ty říkáš, že on je vlastně strašně vytížený člověk. A jak naposledy něco tweetoval, říkal, že jako natáčí každý den pořád něco neustále. První 2 dny jsme ho viděli možná 15 minut, to bylo, když jsme natáčeli to, že ten první set, a to bylo všechno. Celkově celý ten tým jeho, že jo, Karol, Chris, ten Nolan a Chandler, a tak my jsme za celý den viděli jenom 15 minut asi. Takže byla vůbec možnost během toho natáčení se s MrBeastem vidět? Byla možnost si s ním třeba podat ruku? Vlastně hlavně, jak jsme třeba doběhli ten první challenge, tak za tou stěnou, že jo, stál celý ten jeho tým, všichni ti jeho kámoši, se kterýma natáčí, a oni tam s náma oslavovali, že jo, podali jako všechno fistbumpy a tak, to tam lítalo všude a tak. A bylo jako prohodit jako nějaký small talk o tom challenge a tak to bylo určitě jako možností. Zároveň jako já jsem asi tam nejvíce mluvil s Karlem, který je hodně vtipný, jako ku podivu, jako pořád tam házel nějaké vtipy a bavilo mě to. Takže během těch všech interakcí, které jsi s nima vedl, neměl jsi tam nějaký špatný pocit z někoho? Jo, doopravdy byli příjemní a vlastně to není jenom na kameře, že tam najednou jako vystřihnou z celého dne pár momentů, kde zandají nějaký vtip. Vážně, jako i když s tím člověkem mluvíš, tak on je vyloženě jako vtipný. Jako, jde vidět, že to mají v osobnosti. Mít někoho takového na setu, pak kdo by tam byl, že jo, celý den nějaký nasranej a prostě vůbec by to nevajboval, tak to by asi by to nebylo ani dobrý pro vás, protože přece jenom byli tam pozvaní teda lidi ze všech zemí, takže vás tam bylo něco přes 190, 193, 195. Ono vlastně o to říkal, že tam bylo, že jo, ze všech úplně národností. Jenže to by bylo strašně, strašně náročný sehnat. A, takže já bych řekl, že celkový počet těch lidí byl asi 167. Že některý se nepodařilo sehnat. Tady máme inside info tady máme. Takže chyběly takový ty asi chudší země třetího světa, nějaká Afrika. Jinak jo, ty základní větší evropský, tak to tam byla asi všechny, jsem koukal. A zároveň ale ona i přijímala některé neuznávané země jako Spojenými národy. Máš Izrael a máš Palestinu a Izrael se považuje za stát, ale Palestina se považuje jenom jako teritorium, jako území. Ale měli jsme tam i vlastně soutěž uchazeče z Palestiny. Je dobrý, že tohle říkáš, protože jedna z otázek, kterou tady ještě mám, je, jak to vlastně bylo s takovou tou mezinárodní nevraživostí, nebo pořád ještě aktuální téma tady Ukrajina versus Rusko, byly tam pozvaný obě země, že jo? Obě země tam v tom videu byly. Co jsem četl na Twitteru jako detail, tak se hodně řešilo to, jakou barvou tam MrBeast, nebo respektive ten jeho tým pak zvýraznil Krym. I mezi váma jako soutěžícíma byla tam třeba nějaká nevraživost, nějaký neschody, nedej bože nějaký potyčky, kvůli tomu, z jaký země někteří lidi byli? Albánec s Kosovem spolu nějak extrémně nevycházeli, okay. Ale nebylo to, že by jako se hádali, ale spíš jeden na druhého občas prohodili nějaké slovo, jakože za zády, jakože já je nemám rády a blablabla, takové. Když se teda teďka dostaneme už k těm samotným výzvám, tak jak se ti vlastně dařilo v té první výzvě, protože z Česka nikdo nevíme, jak se ti tam v tom dařilo. Pro mě to bylo úplně jednoduchý. Jestli jsi to viděl, tak jsme byli rozřezeni do několika řad úplně na neskutečnou délku. Ale cíl byl vlastně se dostat do prostřed, jo? Protože ta stěna se pořád zavírala. A všichni měli takovou strategii, že se zběhnou do prostřed a jakože, že pověří přímo k tomu
cílí. Jenže v tom byl problém, že vlastně všech těch 160 lidí se najednou nasralo úplně doprostřed a tím pádem skákali si po hlavách, byli tam jako zranění a tak. A já jsem trošku zvolil jinou strategii, já jsem prostě běžel rovně. A až potom v té finální rovince, když už jsem přeskočil všechny ty zdi, tak jsem to jenom, že jo, přestřihl prostě doprostřed, to bylo úplně jednoduché. Tím pádem si tam dobíhal asi mezi prvníma, nebo nějaký tý první skupince? Asi top 30 bych řekl, top 40. Jak fungoval vůbec teda ten mechanismus těch zavíracích dveří? Bylo to tak, jak to vypadalo pak v tom samotném videu, nebo to bylo něco, co tam tahalo pár lidí a byl to nějaký jenom opravdu filmovej jako set, který měl vypadat děsivě a nebyl? Ale spousta těch jeho videí, že jo, jsou hezky upravená a vypadá to úplně nádherně skvěle a monstrozně. Ale je to, jak říkáš, že vlastně to bylo pár lidí, co tahalo vlastně. Ta zeď nebyla přímo jako úplně pevná zeď, jo. Většina z toho byla vlastně černá plátna, která potom jenom oni upravili. Ale řekl bych, že na každé straně bylo možná 15-20 lidí, co to tahali a, ty krásný, a tak se to zavíralo. Člověka, kterýho tady ty dva mantinely, tady ty dvě auta jako málem tam skřípli a který kvůli tomu nedoběhl a který byl vyřazený hnedka v první výzvě, tak byl Slovák. Co zajímalo i hodně Slováky, co jsem se koukal po tvůj TikTok, kde ses už trošku i vyjadřoval a zopovídal se na nějaký jako základní dotazy. Hodně lidí v komentářích zajímalo, jak to bylo s tím Slovenskem, jak to bylo s tím Slovákem. Potkali jste se, prohodili jste pár slov třeba, nebo na to nějak nebyla ani příležitost. Jak jsem říkal, že jsme strávili těch 8 hodin v nějakém tom konferenčním sále, tak jsem právě se jenom všude koukal, jsem se díval, jako jestli tam náhodou nebude Slovák, že bychom mohli pokecat. A nakonec jsem ho teda našel, tak se k němu přišel a jmenoval se Oliver a byl to úplně super kluk. Oliver, jestli se koukáš, tak zdravím. Zdravíme Olivera. Byl super, rád jsem se s ním pokecal a vlastně oba dva jsme byli v tu chvíli naprosto nervózní, že nevěděli jsme, co nás čeká a tak dále. Bylo mi to líto, no, že jsme potom na druhé straně neviděl. Zase si tím, Kubo, dokázal, že Česko je prostě o trošičku lepší, jo, Oliver to nedotáhnul tak daleko jako ty. Druhá výzva, že ho fungovala na jednoduchý bázi, kdy stálo proti sobě pět lidí, uprostřed platforma, ale na ten postup stačilo jenom 5 lidí, jo, což znamená, že půlka lidí v tom kole prostě vypadla. Tam jsme tě taky neviděli, bohužel to jako nebylo vidět v tom final cutu, ale hoď nějaký insight z té výzvy, z toho, jak ti to tam vlastně šlo. Hele, zajímavost na té výzvě byla, že vlastně oni nás rozřadili do týmu ještě v tom konferenčním sále, jo. Tak jsme museli rozhodnout pořadí. V tom jste měli volnost, on že ho sám ve videu řekl, že v tom pořadí, jak na to naskáčete, budete mít volnost, takže to mohla být třeba i strategie. Buď jít jako první, zkusit to proskákat, anebo naopak jít poslední a čekat, až všichni popadají, že jo? Jsme vlastně vzali, že jo, normálně lahé od vody a roztočili jsme to a o to, kdo půjde, že jo, v tom pořadí. Tak nakonec jsem šel druhý hned za Lucemburskem. Řeknu ti, celý náš tým, 4 z nás se vlastně dostali na tu platformu předtím, než někdo z druhého týmu se na ní dostal. Jediný problém byl to, že Švýcarsko, jakmile se dostal na tu druhou, že jo, tu druhou tu váhu, tak už začal vyset zůru nohama. Jo, ono tam jde vlastně vidět, že on vlastně skočil přes Nigerii, která se tam vlastně plazila. Jo, to je přesně to, co popisuješ. Jo, tak to jsem si právě říkal, jestli tam vůbec byl záběr z té vaší jako desítky. Musím teda se přiznat, já když jsem na to koukal, tak mě chytly úplně stejný pocity, který jsem měl, jako když jsem byl malý a koukal jsem na Barandově na Wipeout, že jo, drtivá porážka, jo. A Ninja Factor, když jsem sledoval. Prostě, měl jsem u toho takový ten pocit, že říkám, to je hrozně lehký, to bych zandal levou zadní. A jako fyzicky náročně to až tak nebylo, my jsme vlastně celou dobu šli po 4, jenom jsme to prospintovali po 4. Hodně na tom záleželo, že jo, za mnou, přede mnou Lucembursko, hned jak jsme seskočili z první na druhou platformu. Tak už to hned otřeslo se mnou, že jo? A do toho mi dost zaskákal Madagaskar. Takže jasný. To bylo takové nepříjemný, strašně nepříjemný pocit pod tebou prostě, že jo, spát do té pěny. No, o tom spádu, o té pěně, to se ještě chci zeptat na ten spát, protože myslím si, že to sám Mr. B sdílil někde, jak to vlastně vypadá z toho setu, protože podobný set byl i na Squid Gameu, že jo? Ono to je v tom videu udělaný tak, jako ať to vypadá, jako že to je v obrovské výšce, ale všude jsou tam natažený asi green screeny a ve skutečnosti ten pád je metrovej, dvoumetrovej třeba? Je to možná 2-3 metry asi, no. Jo, ono okay. To na tom videu, oni už nám říkali vlastně ještě předtím, než jsme to natočili, že ten spád je možná 2-3 metry, nebude to vůbec polet. My to potom videu uděláme, ať to vypadá na 15 metrů. No a pak se teda dostáváme do třetí výzvy, kde už jsme tě konečně mohli vidět, jak reprezentuješ, ale nebyl jsi tam vidět, jak střílíš, ale bylo tam vidět jenom, jak stojíš v řadě a jak čekáš na tu možnost si vystřelit. Tudíž my jsme vlastně jako oficiálně se z toho MrBeast videa vůbec nedozvěděli, jak ti šlo střílení.
Jenom doplním, ta třetí výzva tam měla ještě takový twist, že jo, který spočíval v hlasování. Pokud vlastně soupeři měli strach, že je někdo silnej, jako třeba ten Indonézan, který v první výzvě, že ho doběhl jako první a dělal tam hodně ramena, tak mohli votenout a každý ten vote posunul ten terč, kterým se lukem střílelo o 10 feet, což jsou 3 metry. Nějaký zhruba, že jo. Takže moje otázka je, dostal jsi nějaký hlasy, bál se tě tam někdo a jak ti šlo samotný střílení, protože ses do čtvrtý výzvy nedostal, že jo? Hlasy jsem nedostal žádný. Myslím si, jeden z těch důvodů bylo, že moc lidí o mě jako úplně nevědělo. A potom vlastně, jak vidíš, tak asi jsem třetí v řadě, který to střílel, jo. Vyjdeš na tu plošinu, on ti hned oznámí, jako kolik si dostal hlasu, což mě řekli nula, takže ten terč se neposunul nikam, zůstal na nule. No a já jsem to trefil. Potom vlastně hned, jak jsem to trefil, tak oni nás odvedli pryč, ať nemůžeme vidět jako zbytek výsledků, co se stane, že jo. Takže jsme šli zase do nějaké konferenční síně, kde jsme jako spolu kecali, no a sedíme tam, mluvíme spolu a lidi přibývají, jim to oslavujeme a přibývají a pořád chodí a chodí a chodí a my si říkáme, jako to nikdo nevypadlo, ne? No a nakonec vypadlo asi jenom 10 lidí a sedíme tam asi hodinu, oni přijdou zpátky a řeknou, pojďte, musíme to natočit znovu. Prostě vypadlo vás málo, natočíme to znovu. Hovno, takže vlastně ty jsi tu výzvu dal, teoreticky. Já jsem ji dal, ano, jako teoreticky. Teoreticky i prakticky. Tak, jak to mělo. Ano, tak já jsem to fakt jako dal, trefil jsem ten terč a už jsem si říkal, OK, jsem o krok blíže, další kolo. To museli stížit tím pádem do toho druhého kola nějak, ne? Jo, ano, oni to posunuli pro všechny na 6 hlasů, protože oni to posunuli o těch 60 feetů dál a teďka už to bylo jako docela daleko a dalo to 17 lidí se 37. Hele, trefil jsem vlastně, jak to vidíš, tak to má nějaký zelený základ vlastně, ten terč, na kterém to stojí. A to je taky vyrobené ze stejného materiálu. No a já jsem to trefil, ten že šíp se tam zabod, takže jsem byl asi možná půl metru pod terčem. Po té třetí výzvě teda nastala ještě čtvrtá výzva, kde už ses teda ty neúčastnil. Moje otázka je, jestli jste teda mohli zůstat na setu a ještě fandit těm ostatním? Hned jakmile se vypadl, tak si šel za nějakým tím týmem produkčním a oni už se jako starali o dopravu zpátky, let zpátky, cokoliv to bylo. Takže ty ses vlastně dozvěděl o zbytku těch challenge až z toho samotného videa, když už šlo na YouTube? Úplně ne, protože my jsme si jako založili takový group chat na Instagramu, kde nás bylo jako spoustu zemí a bavili jsme se a tak dále. A jakmile jsem vypadl, tak pořád jsme si tam psali, jakože co se dělo a všichni se ptali, jako, že jo, napětí, kdo to vyhrál a blabla. Takže už asi nějaký dva měsíce předtím, než to vyšlo, jsem věděl, že jo, že kdo to vyhrál. Kdyby ses dostal do toho čtvrtého kola a čelil bys té otázce, kterou tam Mr. Beast všem položil, a to byla na místě 10 000 dolarů, anebo pokračuješ dál a hraješ o 250 000 dolarů. Zabil jsi z těch 10 tisíc? Jo, moment, počkej, teďka mi volá vlastně z Mr. Beasta nějaká Leslie, takže... Počkej, teďka ti volá, okej. Okay. A ona, hej, já tě slyším, co tam říkáš na toho videa v tom já česku. Já vím, no, já si říkám, tak já ji rychle zavolám zpátky, jo. Jasný. Přátelé, přísám, že tohle není sehraný, ale Zelovi právě zavolal někdo z Mr. Beast týmu, zrovna když tady točíme rozhovor o tom, jaký bylo to natáčení. Kámo, jestli ho zvou na další natáčení. Jsem napjatý, jsem zvědavý, o čem to bylo. Spilni ten tým. Hele, teďka úplně zajímavá vlastně informace, mi zavolala Leslie vlastně. Počkej, voláte si takhle s Leslie často, jako jo, jste prostě kamoši, ne, nebo? Ne. Leslie je vlastně součástí toho casting týmu, ona je vlastně ta, co mi poprvé zavolala, že jsem vlastně byl přijat. A já jsem teďka úplně vyklepaný, já jsem si myslel, že jsem třeba na tom mojem TikToku řekl něco úplně, co jsem neměl, nebo tak. Ne, vlastně se mi zeptala, jestli neznám někoho z nějakých jiných zemí, protože oni se snaží vlastně ty své účastníky více diversifikovat, vlastně dostat to někde, jestli nemají nějaký background jako jiné národnosti a tak, tak se mi ptala, jestli neznám někoho, kdo by ještě měl zájem jako být v takovém videu. Hustý. Kdy vlastně probíhalo celý to natáčení toho videa? Bylo to někdy uprostřed června, řekl bych mezi 10. a 15. červnem, kdy se to točilo. Takže to trvalo asi 2 měsíce, než to vydali. Kdy vlastně se bavila i s produkcí, to bylo strašně zajímavé. Že jak je to video 1 až 100 let, tak nám říkali, že pro to video je více vlastně materiálu, než bylo pro Avatar 2. Já jsem si toho poprvé všiml, když Mr. Beast to už je nějaký čas, udělal video o Hide and Seek. Hráli tu schovku v nějakém tom mallu velkým. Tam byla snad 100 lidí a každý ten člověk začal to video se svým GoPročkem. To máš jako actually 100 záběrů, 100 SD karet. Oni na to vlastně mají větší tým, že jo, který to vlastně edituje. Já jsem se tam bavil s některými z nich a jeden tam vyloženě byl, že dělá jenom thumbnail.
všechno, co dělají tam nejlíp, to je všechno. Tím pádem jsme se dostali k otázce, jak je to vlastně s jeho týmem. Kolik lidí bylo třeba na setu z té produkce, nebo kolik lidí si takhle vůbec jako měl možnosti poznat při té cestě od prvního zavolání až po to místo na natáčení, že ono si tě muselo přehazovat hrozně moc lidí. Většinu času, co jsme trávili vlastně, jak mi teďka volala ta Leslie, tak to byl ten casting tým. Tam bylo třeba řekněme 6-7 lidí, potom tam byl nějaký produkční tým, kde ty jsme viděli už potom, jak jsme přijeli z těch kolejí na nějaký ten set. Tam bych řekl, že jsem viděl možná dalších 15 až 20 lidí. Potom ještě největší jako síla bylo jako už vážně ten set, kde byly ty stěny a tak, kde to museli postavit. Tam už snad bylo dalších 60 lidí. Já jsem samozřejmě zvědavý člověk, tak se ptám, bavím se nějakým tím vedoucím produkce a říkám, hele, jako, co to je za lidi, jako jsou to nějací, že jo, studenti, co si chtějí přivydělat nebo tak. A on mi řekl, že oni jsou všichni na plný úvazek, jako že ti lidi pro něj pracují full time a jich je třeba 80 prostě. A teď si vezmi, že to, co jsi ty viděl, byl jenom jeden set, nebo dobře, série pár setů, jedna série setů na jedno video, který se připravoval. A když si vezme, že MrBeast, aby byl vůbec schopný vydávat ty videa, který vydává, tak musí permanentně přijíždět mezi třeba, já plácnu, 3, 4, 5 setama. Že z malého youtubera, který prostě říkal 100 000krát Logan Paul a začínal na těch jeho šílených debilních videích, tak se stal někdo, kdo vlastně platí na život jako stovkám lidí třeba. Další věc, co jsem viděl už několikrát v MrBeast videích, je to, že účastníci, kteří byli v nějakých challengech a kteří třeba prohráli, tak byli potom pozvaní znova do nějaký další challenge, jako na takových jako redemption. Můžeme tím teda naznačit, že je možný, že tě ještě někdy uvidíme reprezentovat Českou republiku v nějakém MrBeast videu. Ale ta možnost tam určitě je. Vlastně jsem se ptal na tu stejnou otázku toho casting týmu. A ti říkali, že mají jako obrovskou databázi prostě z každé video, každý uchazeč, co oni mají, tak je zaregistrovaný v databázi. A říkali, že prostě možnost, že se dostanou zpátky do videa, je jako, že to je možný. Byla tam teda výhra 250 tisíc dolarů. Na tu si bohužel nedosáhnul, ale za účast tam byla slíbená jistá částka, myslím, že to bylo 2000 dolarů. Tak by mě zajímalo, jakým způsobem byla tahle částka vůbec vyplácená, jestli je to třeba, že to dostaneš v keši, v nějakém kufříku, nebo ti to měsíc, dva měsíce po natáčení přijde na účet. Původní plán bylo, že každý dostane 500 dolarů za tu účast. No a potom, jakmile jsme dostřídili Lukem a už jsme někteří vypadli, tak potom za nám přišel jeden ten produkční a říkal, hele, máme pro vás dobrou zprávu, rozhodli jsme se, že místo 500 kvůli vašemu jako čekání a díky vaší trpělivosti vám všem dáme 2000. Ty krásno. Takže jako, to byla jako docela pěkná jako zpráva, že nám dali o 1500 víc, někteří byli více nadšení než druzí. Těch 500 vlastně spadá pod limit 1000 dolarů, což je vlastně dotace, ke které nemusíš platit daně. Tím pádem to by nám dali v cashi. A někteřím těm lidem, co vypadli v prvních dvou kolech, řekněme, těm to dali ještě v cashi, prostě odjeli z 500 dolarů. Jenže pokud to je nad 1000 dolarů, tak záleží, ve kterém státě žiješ, musíš platit na tom daně. Řekněme, lidi ze Severní Karolíny na to museli platit asi 20%. Já tím pádem, že jsem z Georgie a my máme daní pod 10 000, tak já jsem vlastně 2000 dolarů dostal přímo na účet během asi dvou týdnů. Takže ty jsi to dostal takhle vlastně v čistém, že jo? Vím, jak to funguje s výherníma penězma. I tady v Česku se jako rozebíralo, jestli jsi třeba zaregistroval Lighthouse, tak tam se hrálo o 500 000. Ale samozřejmě to je 500 000 v hrubým, jo? Takže po všech možných odečtech taky skončíš na úplně jako jiný částce, že jo? Kubo, já ti hrozně moc děkuju za to, že jsi přijal pozvání, že jsi tady dneska byl se mnou. Děkuju ti za to, že jsi odpověděl ty otázky, že jsi nám všem tady hodil takovýhle dost zajímavý insight do toho, jak vypadá celá MrBeast produkce. Já ti přeju, ať se ti daří, ať se ti líbí v Americe, ať ti to vyjde s tím pilotováním a třeba tě ještě někdy uvidíme. Díky moc, Honzo. Moc děkuji za pozvání, hodně jsem si to užil. Je s tebou fajn pocket. Děkuji za tu příležitost, rád jsem všechno objasnil. Díky moc, měj se hezky. Čau. Díky. Čau.